Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího vlogu tady ode mě z kanclu a pokud jste neviděli ten předchozí, o kterém tady dneska budu ještě mluvit, tak určitě to doženíte, odkaz bude tady nahoře na obrazovce. A zkouším tady takhle novou pozici kamery, která je takhle za mýma monitorama, tady končí mé monitory a tady mám mikrofon, na který teď nahrávám zvuk, takže mi dejte vědět, jak se vám tenhle ten úhel kamery líbí. A doufám, že to všechno proběhne v pohodě a doufám, že to bude fajn. Každopádně dneska máme na programu spoustu důležitých věcí a hlavně unboxing. Unboxing úplně všeho možného druhu. Máte se opravdu na co těšit? Jsou to věci, které jsem vám sliboval, jsou to věci, na které jsem se hodně těšil, jsou to nějaké novinky a je toho opravdu spoustu, takže se do toho pustíme a já doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Takže začneme asi tím, Na co asi čekáte. A to unboxing nožů z videa o kataně. Pokud jste tam neviděli, tak odkaz bude zase samozřejmě tady. Já jsem vám dával takovou challenge, kterou byste splnili, překonat 20 000 zhlídnutí a dnešním dnem tam je skoro 60, čili já budu počítat jako, že jich je tam 60, což odpovídá tomu, co jsem říkal, že za každých 20 dalších rozbalím jeden nůž, takže dneska si rozbalíme celkem 3 nože. A vzhledem k tomu, že jsem vám minule neukázal, co je v té menší krabici, tak jako bonus takovej, za to, že tam bylo spoustu lajků, to přihodím dneska. Takže tím asi začneme. Takže co bylo v té malé krabici? Tak, tahle ta malá krabice přišla jako součást nebo jako taková pomůcka k té mojí kataně. A já jsem opravdu se proklínal, že jsem to do toho videa nedal, protože už jsem dávno tuhle tu věc mohl používat. Každopádně, zkuste si typnout do komentářů, co je tahle ta krabice zač. Dávám na to pár vteřin a pak si ji rozbalíme. Tak, já si mezi tím tady připravím svůj věrný muž, tak. A můžeme se do toho pustit. Máte tipnuto? Já doufám, že ano. Dobře, takže rozbalíme. A obsahem této krabice jest, mimochodem takhle natrhnutá nepřišla, to jsem při své šikovnosti udělal já. A jenom abyste si nemysleli. Každopádně obsahem této krabice je toto. Že nevíte, co to je? A to se vám nedivím, protože já to budu muset rozbalit a sestavit. Tak, možná někteří z vás už vědí. Každopádně tohleto, a teďko se omlouvám, ale netuším, jak se to přesně jmenuje. Vím, že tady je spousta odborníků na katany a obecně tyhle ty věci. Spousta z vás mi psalo do komentářů různý rady a věci, co jsem udělal špatně s katanou. Takže za to vám děkuju. Každopádně počítejte s tím, že já nejsem žádný odborník, jako jste vy, takže mi tyhle ty věci prosím nevyčítejte. Každopádně, já se pokusím, výborně, to už takhle rozebrat. A máme tady toto a toto a ještě jeden zabalený kousek, takže ten já ještě rozbalím. Tak, dám si to sem, doufám, že to nespadne. Tak to. A ježišmarja, se mi to lepí na ruku. Dobře, tohleto, pokud se nepletu, patří takhle sem. Tohle je nejenom unboxing, ale i sestavování. Tak, dobře, jeden kousek zapadnul. Na druhou stranu přijde samozřejmě ten druhý. Tak, a tohle je samozřejmě držátko na moji katanu. Já ji mám teď trošku z ruky, jinak bych pro ní došel, ale nechci tady zdržovat video. Takže tohle se jednoduše někam postaví a do toho si můžete postavit svoji katanu. Takže to je hodně super a zajímavá věc. Samozřejmě zase ji můžete najít na tom e-shopu, co jsem dával do popisku minule. Já ho dám radši i dneska, protože tady bude pár nožů z toho e-shopu, tak kdyby někdo z vás, a vím, že jste se mě tam minule hodně ptali, což nechápu, protože odkaz jste měli v popisku, ale tak jako říkám, pro ty z vás, který by nevěděli, odkud to je, tak chladnézbraně.eu v popisku máte odkaz. Tak, tohle se dáme teda stranou a dostaneme se k těm nožům, který asi všichni očekáváte. Tak začneme, moment, tak, zase si tady 3. Mimochodem ještě nějaký zbyly, takže do budoucna ještě mám co otevírat a ukazovat na videu. A vybral jsem náhodně tyhle ty 3 a uvidíme, co nás čeká. Tak tyhle ty 2 jsou v takovém krásném pouzdru, čili se dají nosit takhle na opasku, což je super, ale asi to úplně praktikovat nebudu. Ale je dobrý, že mají pouzdro, protože pak jsou méně náchylný k nějakému poškození, když vám třeba leží na poličce nebo tak nějak.
Každopádně začneme tímhle s tím. Tady je asi nejmohutnější tady z těch tří a jsem docela zvědavý, co to bude. Ještě jsem dovnitř nekoukal. A dobře, tohle to není nůž sám o sobě, ale tohle to je multitool, takzvaný multitool, nevím, jak se tomu říká v češtině, nějaký multifunkční nářadí. Každopádně je to věc, kterou můžete nosit v kapse, takhle, a v případě potřeby ji potom vyndat a otočit a máte z toho kleště. Tak já se pokusím ukázat na kameru, když ono se to asi nezaostří. Ano, takhle jsou to kleště. Ale tady po stranách máte, nebo vlastně tady vevnitř, máte ještě další nástroje. Čili když to takhle zavřu, tak z toho potom můžu například takhle vyndat nůž. Tady nějaký šroubovák, otvírák, další šroubovák, křížovej, malou pilku. Ne, tohle to není pilka, tohle to je nůž s pilkou, nebo prostě se zubatým ostřím. Tak a na druhé straně tady máme, ano, pilku s pilníkem, zase nějaký otvírák, tady páčidlo, je to docela ostrý, tohle to tuším, že je jehla a ani si nejsem jistý, jestli všechny ty věci říkám správně. Každopádně tady ještě nějaký šroubovák. Každopádně je to multifunkční věc, která vám zachrání den v případě, že byste něco takového potřebovali, protože leckdy je třeba nutnost, nebo by se hodilo mít u sebe nějaký nářadí a marně pátráte, kdybyste po kapsách něco našli. A v tom případě by se tohleto vždycky hodilo mít u sebe. A já si myslím, že od teďka už mě nic nepřekvapí, pokud to budu mít u sebe, i když nevím, je to docela těžký. Každopádně, kdybych na to měl pouzdro, tak to můžu nosit někam, někde třeba na pásku. To si myslím, že je úplně super, takže super. A navíc to má nůž, takže se to do mojí sbírky velmi dobře hodí. Tak, jdeme na další nůž, ať to nezdržu. Tak, začneme třeba tímhle s tím, který tady má zajímavý nápis. Kiddy. Nevím, jestli je to nůž pro kiddy. Ne, dělám si srandu. Pro kiddy samozřejmě nože nejsou. A ještě jednou, když už tady zmiňuji nože, tak bych měl tak nějak říct, že nože nepatří do rukou dětem a pokud ano, tak velmi, velmi opatrně a buďte si vědomi toho, co děláte, protože nůž je sice dobrý pomocník, ale velmi špatný pán, takže to znamená, že vám může velmi, velmi ublížit, pokud s ním budete zacházet nezodpovědně, takže bych vám to nedoporučoval a neradil. Každopádně wow, aha, už vím, co je tenhle ten nůž zač. Dobře, tenhle ten nůž možná vám bude připadat trošku zvláštní a jiný od ostatních nožů. Tenhle ten nůž totiž vypadá takhle. Tak. Čili vy si asi říkáte, odkud se vysouvá to ostří. No, vysouvá se odsud. Čili já udělám tohle. A ano, máme tady vysunutý ostří. Čili je to takovýhle vystřelovací nůž. Je opravdu ta pružinka je silná, takže doporučuji si s tím prostě neúplně hrát, když máte třeba poblíž ruku, protože to by se vám nemuselo vyplatit. Takže opatrně s tímhle s tím, pokud se vám něco takového dostane do rukou. Každopádně vystřelovací nůž. Je to zase taková novinka do mojí sbírky, kterou ještě nemám. Takže super, za to jsem hrozně moc rád a přidávám ho do své sbírky. Tak a poslední ze trojice nožů je tento. Dobře. Takto. Zase v pouzdře. Wow, dobře. A tenhle vypadá hodně dobře. Tak, ukážeme si ho takhle. Docela zvláštní nůž zase. Takový atypický od většiny nožů. Každopádně tenhle ten nůž, pokud to teda dobře chápu, se otevírá takhle. A teď je to normální nůž. Čili je to něco mezi motýlkem a normálním zavírací nožem, protože s tím se nedají dělat ty triky a tričky jako s motýlkem. Každopádně dá se takhle otevřít a zacvakává tam, drží to pevně a když to budete držet takhle, tak se vám to absolutně nemá šanci zavřít. Takže wow, hodně zajímavý styl nože. To se mi líbí. Tenhle ten je vážně super a má tady maskování a všechno možný, krásnou černou čepel, tady zoubkovanou, takže úplně super, wow. Moc pěkný nože a velmi rád si tyhle ty exempláře přidám do svojí sbírky. Takže to byly nože.
Dále se posouváme k balíčkům od vás. Ano, na to jste určitě taky všichni čekali. A pak tu máme ještě dvě takové větší krabice, které velmi milé rád rozbalím. Každopádně mi dochází, že za chvilku budu muset přepnout kameru, protože už nahráváme 10 minut a moje kamera zvládá natáčet jenom 15 minut. Takže kdyby se mi stalo, že se to v půlce utne, tak se to pokusím nějak vyeditovat. Každopádně to vás nemusí nějak trápit. Tak. Tohle jsou věci, které přišly do PO Boxu a přišly jich docela dost, jsem velmi milé překvapen. Každopádně pokud jste poslali balíček a ještě tu nebude, tak to nejspíš znamená, že ještě nepřišel, nebo přišel až potom, co jsem vybíral tyhle, jsem vybíral minulý úterý s Jonášem, s kamarádem, na jehož jméno je to psaný. Pokud byste nevěděli, jak mi poslat dáreček nebo balíček, tak dole v popisku je adresa. Není to na moje jméno, nebojte se, je to na kamarádovo jméno. A je to z důvodu, abych tam já nemusel psát to svoje. Takže tak. Každopádně začneme tímhle s tím balíčkem, který přišel asi jako první. Rovnou si ho rozbalíme. Takže, nož. Mě tak napadá, že jsem mohl využít jeden z těchhle těch nožů, co jsem teď rozdal, nebo co jsem teď rozbalil. Ale nevadí. Dobře. Tak, wow. Dobře. Tak, máme tady dopis. Na druhé straně s kuřátkem. Super. Fajn. A ještě... Jojo, kyselé rybičky, ty mám fakt hrozně rád. Děkuju moc. Tak, to je všechno, dobře. Čili si přečteme dopis. Je docela dobře zabalený, tady si můžete všimnout izolepy. Takže se do toho dostaneme. Tak, jožišmarja, ale nerad bych tu něco rozřít, takže budu muset opatrně. Tak, jožišmarja. Dobrá, tak, teď už by to mělo jít, pohodě. Tak, Dobře, tady je nápis Nakaši. Možná to vidíte. A tady je. Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, rád sleduju tvoje videa a vlogy, ale nejvíc mě baví unboxingy, natočíš někdy Stanley Parable a Slime Rancher a Subnautiku, děkuji Mikuláš. Stanley Parable je super hra, ovšem je taková, nevím jestli by se úplně hodila do Let's Play, protože je tam hodně založená na angličtině, která se musí překládat a nevím jestli všechny ty věci by vyzněly do videa úplně nejlíp. Každopádně je to super hra a možná někdy do budoucna. Slime Rancher je hra, která se mi hrozně líbila a hrozně jsem ji chtěl točit, jenomže ve chvíli, kdy jsem ji chtěl točit, to začali točit úplně všichni, tak jsem si řekl, tak to nemá cenu. Každopádně zpětně bych se k tomu mohl vrátit, takže pokud byste chtěli, abych točil Slime Rancher, můžete mi dát vědět. Díky moc. A se mnou tyku už točím, takže díky moc. Děkuju Mikuláši. Každopádně je tady ještě pár věcí. Omlouvám se, že ta slepička na obálce je černobílá, protože jsem ji tisknul u mámy v tiskárně černý tonery. Jo, mám v tiskárně černý tonery. Jasně, nevadí, v pohodě. Tak, černobílá slepička je taky dobrá slepička. Tak, takže děkuju moc Mikuláši a hlavně taky za to, že jsi mi poslal balíček a děkuju moc za tyhle ty rybičky, moc rád si je dám a budu na tebe myslet, až je budu jíst, že jsi mi je poslal, takže moc děkuju. Tak, další balíček, nebo spíš dopis, začneme teďko zase dopisem, máme tady, tak já ho takhle otevřu. Tak, velice opatrně, i když já jak jsem pod stresem natáčecí kamery, tak mi vždycky něco nevyjde, tak jak bych si přál. Tak, tady máme, krásný obrázek, podívejte, další černobílá slepička, tentokrát je ale kreslená tuškou, takže děkuju moc. Je to krásně nakreslený. A líbí se mi, jak ono sice nechtěně, ale trošku se ta tuška obtiskla takhle dolů. Takže to vypadá jako taková zvláštní iluze oboustranné slepičky, což se mi líbí, je to pěkný. A samotný obrázek taky. Tak, tady je ještě můj e-mail, napsaný e-mail, to radši ukazovat nebudu. A dopis. Každopádně na ten si počkáme, až přepnu kameru, takže se uvidíme za chviličku. A chvilička právě utekla. Dobře. Tady je dopis. Tak.
Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, líbí se mi tvoje videa, narazil jsem na tebe u videa Nakašiho návody, nejvíce mi líbil ten, jak si dělal ohňostroj. Omlouvám se za chyby, radši jsem psal tiskace, protože jsem se bál, že to nepřečteš. Daniel P. Takže, Dané, díky moc a wow. To už je fakt hodně dávno, co jsem točil ohňostrojový návody a vzpomínám si na to, jako by to bylo dneska, kdy jsem prostě chystal ten návod a točil jsem ho a nevěděl jsem, jestli se bude líbit nebo ne. A teďko zpětně, už jsou to skoro 2 roky, možná 2,5 roku od té doby a je úplně super, že se k tomu videu taky někdo takhle zpětně dostane, takže za to jsem hrozně moc rád. A díky i za dopis, za obrázek a za tvůj e-mail. Tak, čili, děkuju moc a krásně nadepsaná obálka, tady když tak vidíte adresu. Tak, jdeme na další. Dobré, mám tady ještě jeden balíček a jeden dopis, tak začneme asi dopisem. Ne, že bych měl radši balíčky, který bych si nechal nakonec, ale vy se asi budete na ten balíček těšit víc. Tak. Zemřeme ho. Zase velmi opatrně, abych nepoškodil něco, co je vevnitř. A tenhle ten, pokud se nepletu, tak přišel první třídou. A až ze Slovenska. Z Lihelné. Možná to čtu špatně, ale každopádně wow, až ze Slovenska, to je úplně super. Čili tenhle ten dopis překročil hranice. O, je z cizí země. Každopádně Slovensko není za tak cizí země, ale víte, jak to myslím. Tak, o, a to je vytištěný dokonce. Čili, wow, tady je toho opravdu hodně. Pozor, list může obsahovat nudné části, v případě těchto částí nedávat do videa. Dobře, předem se ozmluvám, že neposílám žádný obrázek slepičky nebo kuřátko, ale moc neumím kreslit. Také promiň, že nepíšu rukou z důvodu opravy chyb. Děkuju. Vůbec nevadí. Na chyby nekoukám, protože vím, že se to může stát a nechci, aby z toho pak byl někdo smutný. Každopádně, pokud je to poznat a pokud je poznat, co tím člověk myslel, tak je mi to jedno. Tak. Nakaši, jsem velmi rád za vybavený PO box, protože jsem ti nemohl udělat nějaký nebo poslat nějaký dáreček, protože jsem nebyl na žádné z tvých akcí. Promiň, ale bylo to pro mě daleko. Absolutně nevadí. Já na žádný akci na Slovensku jsem taky nebyl, takže je to částečně i moje chyba, není to tvoje chyba. Takže děkuju aspoň za ten balíček. Opravdu moc velkou radost mi to udělalo. Tak, chtěl bych sem ti říct, že jsi super, líbí se mi všechno, co točíš a jakoby jsi znal a věděl, co se mi líbí a co mě právě zajímá. Jsi zkrátka super youtuber, děkuju hrozně moc. Jak to dokážeš? Nenadáváš, netočíš vulgární hry a tak dále. Jsi jednoduše jiný od jiných youtuberů a to je dobře. Jo, to je moc hezky povězený. Až jsem si z toho zakoktal. Každopádně hrozně moc děkuju, fakt. Toho si hrozně moc vážím. Všichni, co se kolem mě pohybují, říkají, viděl jsi nové video od Nakašiho? No super, wow. Tohle si možná neuvědomíte, ale já jsem vždycky tak nějak přemýšlím, jako jestli někdo se třeba ve škole je a říká si, viděl jsi nový Nakašiho video? Protože pro mě je to úplně hrozně super pocit, jako když si třeba o mých videích lidí ve škole třeba povídají nebo mezi sebou. Protože já dělám věci, ale jediná interakce, kterou od vás jakoby dostám, jsou ty komentáře, nebo když vás potkám na akcích. Ale vůbec netuším, co se děje jako mezi tím a obecně u vás. Jestli třeba na tohle video koukáte s rodinou, nebo s kamarádama, nebo jestli na něj koukáte sami a potom si o něm povídáte s kamarádama třeba ve škole. Prostě tyhle ty věci mě hrozně fascinují a hrozně jsem za ně rád. Každopádně nebudu to prodlužovat, jenom jsem chtěl tohle říct, že mě to hrozně moc těší. A pozdravuji všechny kamarády, se kterými si o tomhle povídáš. Tak, já trošku jsem tak nějak proletět, aby jsme tady nebyli zase extra moc dlouho. A pak přečtu ty důležitější části. Dobře, takže obecně se tu píše o tom, že mám trošku víc točit s kamerou a Minecraft Multiplayer a že se mi pokusí poslat ještě nějaký balíček, což hrozně moc děkuju už i za to, že máš snahu mi ještě něco poslat, to mě hrozně moc těší.
A na druhém listu jsou nějaký vtipy a hadanky, takže ty si tady přečteme a schválně uvidíme do videa, jestli někdo z vás třeba tuší, nebo jestli někdo z vás nezná tyhle ty vtipy. Tak, když to koupíme, je to černé, když to používáme, červené. Když to zahazujeme, je to světlé. Co to je? Máte nějaký nápad? Když to koupíme, je to černý, když to používáme, tak červený, a když to zahazujeme, tak je to světlý, nebo šedý. Co to může být? Dobře, je to uhlí. Dobře, jdeme dál. Jsi šofér v autobusu, v autobuse máš 10 lidí na pravé zastávce. Jsi šofér autobusu, v autobusu máš 10 lidí a na první zastávce 3 nastoupí a 2 vystoupí. Na druhé 2 nastoupí a 3 vystoupí. Na poslední zastávce všichni vystoupí a já se ptám, jaké má šofér autobusu oči? Tak vzhledem k tomu, že jsem to já, tak asi modrý. Ano. Tak, vtipy. Jde policajt po ulici a najde zrcadlo a poví. Aha, fotka. Zvedne zrcadlo a poví. Aha, a dokonce i moje. Povídá policajt policajtovi. Kámo, neuvěříš, co jsem viděl. Slepý četl noviny. Druhý policajt poví. Nevěřím, určitě se koukal jenom na obrázky. Dobře. A tady je nějaký odkaz na YouTube. Ne prý na jeho odkaz, ale na nějaký zajímavý video. Takže na to se určitě kouknu, každopádně do videa ho dát nemůžu. Každopádně, Martine, děkuji hrozně moc za hrozně milý dopis a za vtipy a za všechno. Moc se mi to líbilo a děkuji moc. Tak, a jdeme na ten balíček. Je poslední z věcí, které přišly do PO Boxu. Jak říkám, pokud něco, co jste mi poslali, tu ještě nebylo, tak se k tomu dostanu časem. A pokud ne, tak jste možná napsali špatně adresu, takže si opravdu zkontrolujte, jestli píšete tu správnou. Každopádně, tady na balíčku je napsáno na kaši. Doufám, že to tam je vidět. Jinak pořád jsem si říkal, co je UZI. Ale ono je to U224, což nevím, co znamená v poštovní hantýrce, ale očividně to nějak muselo být napsané tady na balíčku. Každopádně, přišlo to ze strážnice, pokud se nepletu, je to tady napsané. Prosím, dej to do videa, takže to dáme do videa. Každopádně je to docela dost dobře zalepený, takže já to rozbalím a pak se uvidíme. Tak, konečně jsem se do toho dostal, takže se podíváme na tajemný obsah této krabičky. Ani já teď nevím, co v něm je a jsem docela zvědavý, wow. Je tu hodně věcí. OK. Dopis. To je krásný. Ahoj, Nakaši. Jmenuji se Kuba a jsem tu velký fanda. Líbí se mi tvoje zábavná tvorba videí na YouTube. Úplně nejvíc se mi líbí tvoje série Kuřecí čaroděj. Prosím, pokračuj ve své tvorbě dál a pokud je to možné, toť prosím víc toho kuřecího čaroděje. Posílám ti pár dárečků, doufám, že se ti budou líbit. S pozdravem Jakub, 8 let. PS, pozdravuj svého bráchu. A tady je ještě krásný obrázek. Tak, snažil jsem se neukázat celý jméno. Každopádně, Jakube, děkuju moc. A ještě si mi poslal, wow, opravdu hodně, hodně věcí. Za prvé, Mikuláše. Za druhé, další čokoládu s nějakým ješkem, ano, s nějakým ješkem. O to se asi nezaostří. Nějakou další čokoládu s nějakým oslíkem. Dobře. Potom dvě fidorky. Děkuju moc. Tak. Wow, co je tohle? Jsou nějaký karamelky, pokud se nepletu. Nějaký chewy candy. Dobře. Dvě Twixky. Já se úplně divím, že se to vešlo do tohohle z toho balíčku. A poslední je kyselé žížalky. Takže děkuju moc, wow, zase mám spoustu věcí, co mlsat, každopádně. Děkuju moc a opravdu děkuju hlavně za to, že jsi mi poslal balíček a jsem za to hrozně moc rád. Tak, to by bylo z balíčku, který přišli poštou. Pak tady mám ještě dva velký. Každopádně už natáčíme dneska docela hodně, hodně dlouho. Takže ten poslední si asi necháme možná na nějaké další video. Uvidíme.
Každopádně, jeden z těchto balíčků, který bych chtěl rozbalit, je tenhle ten. Pokud nevíte, co v takových balíčcích bývá, tak je to věc, kterou jsem obdržel docela dávno. A chtěl jsem si ji dát sem do pracovny až ve chvíli, kdy ji budu mít hotovo. A to si myslím, že se o mojí pracovně tak nějak říci dá. Sice je tu ještě spousta věcí na dodělání, ale už tady funguji, už tady pracuju, respektive dělám videa. Takže si myslím, že nadešel čas si to sem dát. A tou věcí je temnota. Ne, dobře. Tohle je jenom ochranný molitan. Dopis od YouTube. A stříbrný YouTube button za překročení hranice 100 000 odběratel. Pomalu, ale jistě se v současné době blížíme k 200 000 a já jsem, když jsem dostal tenhle ten button, tak jsem všem říkal, že wow, to je super, ale 200 nikdy nepřijde. A říkal jsem to naprosto seriózně, protože jsem si to fakt myslel. Ale začíná se tak nějak blížit, což je úplně super. A ve chvíli, kdy ji dosáhnu, tak budu úplně hrozně moc šťastný. A to jenom díky vám, takže za to hrozně moc děkuju. A už to, že mám tady něco od YouTube, co symbolizuje to, že mám tolik super lidí, kteří mě podporují a koukají na moje videa, je prostě neuvěřitelný. Takže za to patří hrozně velký dík vám. Takže tohleto si tady někam v pracovně vystavím jako symbol toho, že tohleto a hlavně tohleto dělám pro vás a pro tebe, který teďko koukáš na tohleto video, protože o tom to má být a o tom to je. Takže děkuju vám za tohleto a děkuju, že pořád neustále koukáte na moje videa. Tak. Dobře, tímto bych už asi měl ukončit dnešní video, protože už nahráváme skoro 30 minut. Každopádně, je tu ještě jedna krabice. A obsah té krabice je dosti velmi zajímavý. Každopádně už se nám do dnešního videa nevejde. A proto bych pro vás měl takový návrh. Když tady u toho videa bude 2000 lajků, tak ještě zítra vydám video, nebo hned zítra vydám video, kde otevřu obsah téhle krabice a ukážu vám, co v ní je. Co vy na to? Dáte to? Máte na tuhle challenge? Já si myslím, že snad jo, ale uvidíme. Takže za 2000 lajků zítra bude unboxing téhle krabice. Já se s vámi pro dnešek loučím. Děkuju, že jste se na tohle video podívali. Mějte se hrozně moc pěkně a uvidíme se u nějakého z dalších videí. Tak, ahoj.